tak se připravuje jenom špička. Zatím moc lidí není, ani jich nebude tolik. Takže budeme letos stavět Majku rukou. Mechanizovaně, bez veřejnosti. Mechanizovaně, říká starosta hasičů. Jináž na návsi bývá za normální okolností tak 100 lidí tady. Tak Majka dole. Výborně, Vladu, Vělče. Tak nevím, jestli je lepší to rozmonty. Tady, to nevím, kde je. Tak to tam zase dá. Já myslím, že jsem na pevno. To je to, tam je to. A tady bychom to potočili. Za normální okolností vědec dělají holky. Ne, poctivý. Holky nemají roušky. Holky nemají roušky, ani tu nejsou. Tak
jako cítra. Nemáš to cítra? Vám to nelíbí jak holkám. Teď nefilmuj, teď já se sundám tohletu. Vám to nelíbí jak holkám, koši. Hele, když jeden drží... Podívat, já možná mám doma, víc vás asi klipy asi. Já mám tady ten zelený. Jo, ale koště. Náborky, co jsou tohle. Veselou jsem to tam. Ale tam má asi tekenku, o kterou je, tak to bylo. To myslíš? No, tak to bylo. Co? Tady leží, tady je opená ta sekera. O tu kozu. Pokud se na to, já to pokud mít, jo? Takhle. Aj, Zenička. No, no, ale jaký to máš ty kámory? Můžeme, jo? Jo. Máš tátu? A se tě schoval, víš? Ale furt vole, telefony a furt se mi něco studuje. Říkal, letím, vole, jak nehodší je, vole. A vole, bojí, hodně plačí. Jdu ten kámoř. Ten kámoř taky, jo. Ale ne, to se tu. Je tam mokrý a nesmí se to natahovat moc. Tato? No? Jsme tady hotoví. Dobře, pojďme dělává. Ne! Tady má červená ještě.
Za normálních okolností se stojí u nás vlajka ručně. A tentokrát jináč nejde, takže máme na to mechanizaci. Letos nebude ani žádný oheň. Návěz je prázdná, vlajka stojí. Tady dřív bejvával vohýnek. Pekně se busty. Teď není nic. Poslední úpravy, utáhnou črouby. A tím majka je hotová. Majka postavená, návez prázdná. Letos je to hold slabý.